Ve městě aut máme dneska pořádné horko. A proto jsou všichni na pláži. Slyšíte to? Nezní to moc dobře. Všem je hrozné teplo. Je moc velké horko, dokonce i na hraní. Kerry ale měla přivést zmrzlinu. Kamion Flavy říká, že už toho má dost. Cukrářské auto Kerry nedorazilo na pláž. Vypadá to, že Kerry není ani doma. Kerry se úplně vypařila. Možná tu někde budou stopy. Aha. Vanilková zmrzlina, říkáš? Skvělý nápad, Mete. Možná Hektor něco zahlédne z vrchu. Vidíš něco, Hektore? Myslím, že tohle je ona. Jeď za ní, Mete. Kerry včera večer zapomněla dát zmrzlinu do mrazáku a ta se rozpustila. Bála se, že se na ní ostatní budou zlobit. Přesně tak, Mete. Ať už vznikne jakýkoliv problém, vždycky je lepší to někomu říct. Nejhorší je utéct bez vysvětlení pryč. Všechno je v pořádku, Kerry. Jsem si jistá, že ti všichni odpustí. To je Frank? Potřebovali jste prý trošku schladit, kamarádi. Mama! Napatí! Že tě něco napadlo? Yay.
Tak a teď si můžou všichni užít slunečnou neděli na pláži. Díky moc, Autohlídko. Mějte se. A na viděnou zase příště. Autohlídka. Ahoj, Mete. Jak pak se dneska máš? Ale ty máš narozeniny, tak v tom případě si dnešek pořádně užij. Máš zrovna hlídku? Možná by ses měl nejdříve nechat spravit ten majáček. Už ho máš pokažený nějakou dobu. Možná pro tebe bude mít Frank jeden náhradní. A už jsme tady, na požární stanici. A podívej, Frank je zrovna tady. Ale ne. Frank nemůžeme to vypůjčit jeho majáček, protože ho ztratil. A ten, co měl jako náhradní, je pokažený. Taková hloupá náhoda. Hej, Mete. Možná sanitka Amber bude mít náhradní majáček. Třeba by ti ho půjčila. To je pěkné. Frank se nabídl, že pojede s tebou. Super, a tamhle už je Amber. A s majáčkem. A tady už přijíždí Matt s Frankem. Ale proč vypadá Frank tak ustaraně? Mattův majáček je pokažený a bude jeden potřebovat kvůli dnešní hlídce v ulicích. Možná bys mu mohla půjčit svůj Amber, když už má dneska ty narozeniny. Oh, vypadá to, že Amber má asi naspěch. Hádám, že bude svůj majáček potřebovat kvůli pohotovostním případům. A tak co kdybychom navštívili Toma? Vsadím se, že v jeho garáži už se něco najde. Frank má pravdu. Vy dva byste se měli rozdělit, abyste mohli sehnat náhradní maják a v poledne se znovu potkat na policejní stanici. Hej, Tome, Matt potřebuje nový maják. Máš nějaký? Cože, ty nemáš ani jeden? Tak to je zvláštní. Taky vypadal, že má pěkně naspěch. Jako dnes každý ve městě aut. Oh, chudáček, Matt, pojeď. Ještě pořád máme trochu času, než se máš setkat s Frankem. Pojďme se projet po městě, třeba narazíme na někoho, kdo bude mít náhradní majáček. Podívej, Mete, hodiny ukazují, že už je skoro poledne. Měl by se zvrátit na policejní stanici, kde už čeká Frank. Možná bude mít dobré zprávy. Teda to je divné, Frank tu není. Kam se dneska všichni poděli? Oh, party s překvapením. Tak proto dneska měli všichni naspěch. A podívej na všechny ty majáčky. Jenom chudák oslavenec žádný nemá. Počkej, vypadá to, že tvoji kamarádi pro tebe něco mají, Mete. Dáreček. Co by to mohlo být? Nový majáček. Hodně štěstí k narozeninám, Mete. Ahoj, Jeremy.
Už je docela pozdě. Vracíš se domů z práce? Co pak to bylo? Co to je, Jeremy? To je nějaká příšera. Zdá se, že s tebou chce mluvit. Raději zavoláme autohlídku. Kluci, vím, že už je pozdě. Asi jste na cestě domů, ale máme potíže. Jeremy jel zrovna z práce a v tom potkal zvláštní příšeru. Měla lebku a divné oči. Pomůžete mu? Výborně. Raději si pospíšíme. Autohlídka je tady, Jeremy. Dostaneme se té záhadě na kloub. OK. Zaveď je na místo, kde jsi příšeru potkal. Jsme tu správně, Jeremy. Nic nevidím. Třeba už je pryč? Jeremy, popiš Metovi, jak vypadala. Svítící oči, lebka a zvláštní klobouk. Hector může vylétnout nahoru, zapnout světla a prohledat ulice z vrchu. Příšera je pryč, Jeremy. Našel jsi něco, Mete? To je barva. Co pak tam máš, Franku? Už jste tu záhadu rozluštili, kamarádi. Ale ne, zase ty zvuky. Už přichází. A teď jsou dokonce tři. Jejda, mane. Proč se usmíváš, Mete? Ty se nebojíš? Papa. Že není čeho se bát. To je Tom, Tomášek a malá Ember. Přelakovali se, aby mohli oslavit Dia de los Muertos, svátek všech mrtvých. Tak proto jsi Tomovi nerozuměl, Jeremy. Měl nasazené umělé zuby. Záhada vyřešena. Díky za pomoc, autohlídko. A Tom se moc omlouvá, že tě vyděsil, Jeremy. Mějte se všichni. A na viděnou zase příště. Ahoj, Ember. Ahoj, autíčka. Co pak máte za lubem? Aha, školní výlet na pláž.
To zní jako zábava. Že si uděláte přestávku na oběd. Super. Ty jsi zapomněl krabičku s obědem, ale ne. Co pak to je? Strašidelný sněhulák. Utíkejte, autíčka. Zavoláš autohlídku, to je dobrý nápad. Zůstaňte tady, autíčka. Autohlídko. Autíčka nahání strašidelný sněhulák. Musíte jet se mnou a prošetřit to. Tak, co přesně jsi viděla, Ember? Sněhuláka, který se vznášel nad zemí. Tamhle je. Nebojíš se, že ne, Mete? Met se bojí sněhuláků. Máš pravdu, Mete. Musíš být statečný. Už kvůli autíčkům. Pustíme se do vyšetřování. Roky. To nebyl žádný strašidelný sněhulák. To byla raketa Roky. Že ti volal Jeremy, aby si mu přivezla oběd. Proč jsi ale přestrojená za sněhuláka? Chtěla jsi navodit vánoční atmosféru. Tak teď tomu rozumím. Pojďme to říct autíčkům. Autíčka, už můžete za námi. To nebyl strašidelný sněhulák, ale Roky. A díky, že jsi přivezla Jeremymu oběd.
Díky za vaši pomoc, autohlídko. Na viděnou, zase příště, kamarádi. Hey.